těmi spunky klopu jako nějakou dobu už. Ale jinak tady prostě jako nic není, víš co? Tady akorát vstup do Aztéku. Je tady pár stromů, které jsou absolutně jako, že nikdo nikdy nezabíjel. A jinak... Jo, jsem se tady něco postavit by asi nebylo úplně špatný. Kohutík, já rabi. Oh!